Takže dobrý den, já se jmenuji Andrea Šváchová a přišla jsem vám povědět o tom, jak může někoho zaměstnání bavit, stane se z něho příjemná práce a jak to může být příjemný. Já bych asi začala z druhé strany, protože tohle všechno jsem si uvědomila až posledních pár let. Pracovala jsem jako běžný zaměstnanec jídličkového ústavu v přímé péči s klientama asi 7 let, potom jsem otěhotněla, měla jsem 2 děti a poslední 5. rok na pískovišti jsem byla hrozně vystresovaná už z toho, co tak asi taková ženská s těma dětma a s tím pískem může teď dělat. Věděla jsem, že tu práci, co jsem dělala předtím, dělat nemůžu právě z toho důvodu, že děti potřebují odpoledne hlídat a úplně náhodně mě ředitel jídličkového ústavu oslovil a říkal: Andreo, ty jsi taková aktivní, nebavilo by tě třeba udělat takovou klubovou kavárnu jídličkového ústavu pro studenty, pro takový ty maminky, co mají složitý pocity z diagnóz jejich dětí, mohli by se tam popovídat, bylo by tam kafe tak za 5 korun a všichni ostatní by si mohli takhle, víš, za tím barem přihřejvat třeba ty obědy, co nestihli s ní z jídelně. A je teda to, co ten pan ředitel říkal, jako ty detaily mě až tak nenadchly, ale ta představa, že bych mohla rozjet z kavárnu, mě úplně dostala. Tak v té době jsem měla 2. dítě, asi 1 a 3/4, manžel říkal, zkusíme to a šli jsme do toho. První den otevírací jsem zjistila až ve 2 hodiny, že jsem ani nejedla a podobné takové ty aktivity, jako je toaleta, protože kavárna byla úplně narvaná. Měla jsem možnost si ten prostor upravit, připravit to prostě z mýho pohledu pro bezbariérovou nekuřáckou kavárnu s velkým dětským koutkem, kde se Hugo vyjímal několik dní v týdnu a mohla jsem v této činnosti pokračovat. Asi tak po 3 až 4 měsících jsem zjistila, že tu vychovatelskou a terapeutickou práci, kterou jsem předtím s těma lidma a středoškolákama dělala, se tady dá výborně aplikovat a ještě zjistit to, že tady ty lidi skutečně v tom mým prostoru, v mým v uvozovkách, můžou být sami sebou a můžou se rozvíjet mnohem přirozeněji a spontánějíc, než to je někdy na výchově, pojď napíšeme úkol a já prostě s tebou zajdu na záchod a tak dále a tak dále. A v ten moment mi tam vznikla taková myšlenka, že proč to nazývat bufíkem a klubovou kavárnou, když by to prostě mohlo být trénink. Je to, bavíme se o době před 7 lety, kde frčela hlavně vesmírna, to bylo pro lidi s mentálním postižením, tak tam jsem chtěla nabrat nějaké rady a zjistila jsem, že vůbec spřátelené organizace mezi sebou nechtějí šérovat informace. To si zjistěte. Tak jsem si prostě řekla, že to zkusím selským rozumem a s něco málo peněz, který mi organizace dala, jsme začali takový drobný trénink o 3 lidech a mě trenérce na půl úvazku samozřejmě 8 hodin denně. Perfektně zaplacený, takže život. Teď tam byl pouze ten život. A díky tomuhle z té možnosti a té šance jsme se po 4 nebo po 3,5 letech dostali k tomu, že jsme podali grant, vymysleli jsme na základě něčeho, co už jsme prožili a věděli jsme, co děláme, prostě grant na tréninkové pracoviště. Zaměstnali jsme už 10 klientů, 5 trenérů, opět obrovská svoboda v tom, že já jsem si mohla vybrat lidi, s kterými chci pracovat a ne, že mi je někdo tam dal a tohle jsou ty speciální pedagogové. Přijímala jsem lidi v uvozovkách z ulice, třeba rozvažečku novin nebo pana zahradníka, ale s velkým srdcem a s takovou chutí dělat společně tohle z toho dílu. A teďkon pracuju v kavárně, která prostě má ještě další služby, kromě toho, že pouze ty lidi zaměstnává, vrací je zpátky na pracovní trh. Pracujeme prostě v týmu, sdělujeme si příjemně informace, můžeme se dostávat do toho vztahu, že naši klienti a tělesně postižení, ani jeden ten termín nemám ráda, prostě vnímám jenom lidi, kteří, jak říká Dušek, lidi s darem, a já říkám prostě lidi, kteří nás můžou doplňovat jinak a můžeme tam společně tvořit a vzájemně se obohacovat. Takže takhle zhruba vypadá teď momentálně moje práce, která skutečně není nějak výborně placená, ale hrozně mě uspokojuje a jsem za ní ráda. Tak. 5 minut.